den, ahoj, já jsem Pavel z Cest Jasném. Chcem vám ukázat, jak je to s tím parkováním vodičkářů. Momentálně stojím na vyhrazeném parkovacím stání pro vodičkáře a tady začíná běžné stání pro normální auta. Tady vidíme, že je to správně zaparkovaný, že vozíčkář se může bez problémů dostat dveřím svého auta. Když otevřu dveře, můžu vzít za kliku a plně otevřít své auto, tak ani abych mohl nastoupit a neodřel auto, které stojí vedle. Ne vždy je vozíčkář nebo jen dekepovaný řidič, může být i spolujezdec, můžou je dva vozíčkáři. Proto jsou ty parkovací stání takhle široká, z jedné i z druhé strany, tak aby si oba mohli pohodlně nastoupit a neponičili auto vedle. Tady se nedostanu. Neotevřu dveře, nepojedu vozíčkem. Tak tohle je modelový příklad, kdy to prostě není dobře. Já tam nepojedu vozíkem. Neotevřu si dveře, nemusím být ani na vozíku, je normální chodící člověk, který má handicap a problémy s pohybem, si prostě neotevře dveře, buď poničí svoje auto nebo auto na vedlejším stání. Může nastat i tato situace. Mnoho handicapovaných si nakládá vozíček do kufru, vykládá, má na to speciální zařízení, nájezdové rampy nebo jeřábky. A vy, když jim zaparkujete takhle za kufrem, nemají šanci ten vozíček vyndat či nandat. Ty vozíčky jsou většinou těžký, pokud to není elektrický. Je dobré všímat si i samolepek na zádi vozu, kde je upozornění, dodržujte dostatečnou vzdálenost od tohohle vozidla. Může se stát, že máte vyhrazené parkovací stání před svým domem, přijedete domů a teďka vám z obou stran zaparkují řidiči, kteří si neuvědomí, že potřebujete vystoupit, takže přijedete domů, otevřete dveře a teďka vozík nevyndáte ani z jedné, ani z druhé strany a jste uvězněn před vlastním barákem. Takže pozor, nechávejte rozestupy. Velice často jsou parkovací stání blízko vchodu. Má to mnoho důvodů. Jeden z nich je, že jsou tam nájezdové rampy, seříznuté chodníky, obludníky a podobně. Prosím vás, neparkujte nám tam. I my chceme nakupovat a žít plnohodnotný život. Tímto videem se snažíme ukázat, že nám stačí málo, trošku ohleduplnosti, dodržování pravidel, abychom byli šťastní a spokojení řidiči. Děkujeme vám, jedeme v tom všichni spolu. Na shledanou, čau.